Takže je tu kakao samozřejmě, jo. Takže prosím vás, jak vznikal pravost vývoje a stáří názvu města Strakonice, jsme udělali na základě poctivé analýzy metodou rozpadu radioaktivního uhlíku C14. A zjistili jsme, že třeba spousta světových i českých firm se inspirovalo ve Strakonicích. Například firma Nike, vidíte? Stejně tak například firma Nokia. Z českých firm uvedu, abych nezdržoval, jenom Rako a Tonak. Já bych teď poprosil asistenta, jestli by mohl připevnit, nebo já tam připevním na ten první. Takže prosím vás, první záznam o názvu našeho města pochází z Druhohor. To tady nebylo nic a Strakonice se tak i jmenovaly. V Prvohorách dokonce se jmenovali Pranic. Koncovka Pra pochopitelně v Druhohorách a v Třetihorách odpadla. A další název, já se tady s ním špatně manipuluje, to musím říct. Je tento. Tam psal Traktornice je z doby, kdy Jules Verne ve Francii psal svoje vědecko-fantastické nebo sci-fi romány a ve Strakonicích měli první krásný traktor. A už tehdy ty vlivy, nejenom francouzské, ale my totiž nevíme, jestli to je z anglického Nice, anebo Nice jako z názvu francouzského města. Budeme to štípat asi příští týden, takže vám potom řekneme, jak to dopadlo. Potom se objevuje ještě v historii název tento. To jsou starý Konice. O starých konicích, pokud vím dobře, píše i Martin Gregora ve své básni, takže tento název je rozhodně věrohodný. A my, když jsme potom zkoumali, jak to vlastně všechno vzniklo, tak jsme přizvali ke spolupráci našeho kamaráda Čecho-Angličana, už jsme tady o něm několikrát mluvili, který se jmenuje v Čechách Charles Broskev, v Anglii si říká Karel Peach, tam to má přehozené. A ten si položil otázky, které nás skutečně nenapadly. Položil si 4 otázky. A to první, jestli v názvu města Strakonice nepřebývá nějaké písmeno. Druhou, jestli v názvu města Strakonice nechybí nějaké písmeno. Třetí, jestli v městu Strakonice nechybí nějaká číslice. A čtvrtou, jestli v názvu města Strakonice nepřebývá nějaká číslice. Tam žádná číslice nepřebývá, pochopitelně. Žádné písmeno tam nechybí, žádné tam nepřebývá a Charles zjistil, že tam chybí číslice. Je to trošku ostuda, že musel přijít Angličan nebo Čecho-Angličan, aby nám v podstatě rozlousknul, jak ty Strakonice ve skutečnosti, co to znamená, protože to není nic o strachu, o strakách a tak dále, ale je to tak, že tam, teď chvilku přeruším, chvilka napětí. Na začátku chybí jednička. A ti, kteří umí anglicky nebo česko-anglicky, takzvanou Chenglish, tak už ví, Pavlo, vidíš, přeze mě, že to je first rug on ice. Neboli první rak na ledu. My jsme nezůstali nic dlužněji Charlesovi, všechno jsme s ním tedy vyrovnali. A dokonce jsme pro naše zastupitele připravili na základě tohoto poznatku i nový znak města, se kterým chceme v příštím týdnu všichni takhle v 10 jít na radnici. Asi si dneska ještě domluvíme schůzku s některým zde přítomným
A já vám teď ukážu na závěr té první půlky přednášky náš teda návrh znaku města. Byl bych rád, kdybyste nás samozřejmě v tom podpořili. Takže tak to vypadá nový znak města. Je to The First Rock on Ice, první rak na ledu. My jsme toho raka udělali vařeného, proto je červený, aby mu nebyla zima, že jo, samozřejmě, protože rak není zimní zvíře. Děkuji. Teď mě napadlo, že já tady trapně vždycky něco říkám a vy vůbec nevíte, že jsem třeba spousta z vás, děvčata si myslí, že jsem svobodný, perspektivní mladý muž, tak perspektivní mladý muž jsem. Ten zbytek není úplně do puntíčku splněný teda. Nicméně to jako není nic proti ničemu. To ještě to nikdo nevíte, vy nevíte, že mám ženu mimozemšťanku. Já myslím, když se připravíme, já ji vyzvu, jenom jestli to můžu předvést, jako ono to je, vypadá, vy si myslíte, že ne, ale to jako potřebujeme jenom, jestli, to je hned, to je pár vteřin jenom. Ne. To je moje žena tohleto. Prosím vás, přátelé, já nevím, jestli jste viděli Veselce nebo Znamení, takový ty filmy, jak přiletí mimozemšťani a vždycky se nějak nedomluvíme s nima a pak je z toho problém poměrně závažný, řekněme tomu globálního charakteru, jo? Tak třeba já mám ženu, která se umí domlouvat s mimozemšťany, jo? A měli bychom se to, prosím vás, všichni naučit. Je to teda hodně náročný na motoriku, prosím vás, připravte si prsty a podívejte se, já to sám nedokážu, jak se zdraví mimozemšťani. Lenko, pozdrav 1 z Marsu a z Venuše. Ano, z Marsu a z Venuše. Ještě naposled zkuste si to, takhle, ano, mimozemšťani mají 3 prsty a z Venuše mají 4. Výborný, děkuji, Lenko, to bylo výborný. Ještě pořád jsme mariňáci a máme tady práci. Tyhle ty školy už